Čau lidi, já vás všechny zdravím. Moje jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. V dnešním díle si řekneme top 3 příběhy lidí, kteří měli koronavirus. Nechci, aby to vypadalo tak, že na tom chci vytěžit. Můj účel je informovat komunitu, kterou na kanále mám, i když není moc velká, o tom, jaký je průběh nemoci. Aby v případě nakažení věděli, co od toho mají čekat. Na úvod nebudu říkat, co koronavirus je, jak vznikl a tak dále. Tohle všechno je v tom minulém videu. Pokud jste ho neviděli, tak pro vás dám odkaz do popisku. Chci jen říct, ať se zbytečně nestresujete, stres vám totiž může záporně působit na vaši imunitu. Noste roušky, umývejte si ruce a hlavně, co vám nikdo neřekne, buďte venku na slunci mimo dosah lidí. Běžte se projít, pokud máte možnost, třeba někde na louku, nebo buďte na zahradě a tak dále. Díky tomu, že jste na slunci, se vám doplňuje vitamin D, který je pro posílení imunity velmi důležitý. Udělal o tom skvělé video Adam Raff, odkaz na to video budete mít také v popisku. Teď už se jdeme pustit na video top 3 příběhy lidí, kteří měli koronavirus. Atlet Edoardo Meloni. Itálie prožívá složité časy. Počet nakažených novým koronavirem v zemi převýšil už 47 tisíc. A zemřelo 4032 lidí, což už je více než v Číně, odkud se pandemie rozšířila. Jedním z nakažených je i atlet Edoardo Meloni, běžec na středních a dlouhých tratích, který zažil dramatické chvíle. Příznaky jsou subjektivní a liší se od člověka k člověku. U mě to začalo banální horečkou asi 37,5 stupně a mírným kašlem. Ten se však stával den ode dne intenzivnějším, až to přešlo v záchvaty úporného kašle. Popisuje v rozhovoru pro magazín APS 30-letý muž, jenž se podle svých slov nejspíš nakazil v milánském metru. Že už je situace kritická, bylo Meloni mu jasné poté, co zjistil, že vykašlává krev. Naštěstí jsem se včas dostal na pohotovost, kde mě diagnostikovali zápal plic a měl jsem i pozitivní test na koronavirus. S tím přichází i částečná či úplná ztráta čichu a chuti. Tyto symptomy vykazují v nemocnici 2 ze 3 pacientů. U mě to byla chuť. Nebyl jsem vůbec schopen rozeznat, zda mám v ústech kousek čokolády nebo vařenou mrkev či těstoviny s omáčkou, řekl na závěr rozhovoru atlet, který se nedávno připravoval i v Keni. Kim Sinou Pavel Deryl. Když Kim Sinou Pavel Deryl, 21-letý kamerunský student, žijící v čínském městě Yingzhou, dostal koronavirus, neměl v úmyslu opustit Čínu, i když to bylo možné. Bez ohledu na to, co se stane, nechci nemoc vzít zpět do Afriky, řekl ze své univerzitní koleje, kde je nyní po 14-denní karanténou. Trpěl horečkou, suchým kašlem a chřipkovými příznaky. Když onemocnil, myslel na svůj čas jako dítě v Kamerunu, když se nakazil malárií. Obával se toho nejhoršího. Když jsem poprvé chodil do nemocnice, přemýšlel jsem o své smrti a o tom, jak jsem si myslel, že se to stane, řekl. Po dobu 13 dnů zůstal v izolaci v místní čínské nemocnici. Byl léčen antibiotiky a léky, které se obvykle používají k léčbě pacientů s HIV. Po 2 týdnech péče začal vykazovat známky zotavení. CT vyšetření neukázalo žádné stopy nemoci. Stal se prvním africkým člověkem, o kterém bylo známo, že je infikován smrtícím koronavirem, a prvním, který se zotavil. Jeho lékařská péče byla pokryta čínským státem. Syn nakaženého taxikáře. Rozhovor ze dne 17.3.2020. Teď momentálně jsou už všichni prohlídnutí. Jsou všichni pozitivní. Ti, co tam s ním byli, i ti, co s ním byli doma. A jediný já a moje přítelkyně vůbec nic. Z hygienické stanice nám hned volali, že máme být doma. Že máme čekat. Jenže ono už je to týden, dneska je úterý. Uvedl v rozhovoru pro televizi Prima syn jednoho z nakažených taxikářů. Jeho otec je momentálně v kritickém stavu. Syn, přestože byl se svým otcem v blízkém kontaktu, stále čeká na testování, jestli není nakažen také. V současné době je v domácí karanténě a čeká na odběrovou sanitku. Je 300 lidí nakažených, mezi nimi je můj otec a on je nejkritičtější stav. A já jako jeho syn, což jsem mu byl opravdu na blízku, nemám žádné pochybnosti o tom, jestli bych měl být já nakažený. Což vím, že jsem, když ti ostatní půlka rodiny je nakažena. Uvedl syn taxikáře. Já třeba mám kašel, dráždí mě v krku, mám rýmu, občas mi je horko, pak jde na mě studený pot.
A podobné příznaky má i moje přítelkyně, dodal muž. Tenhle poslední rozhovor byl takový trošku zmatený, ale chtěl jsem ho tu dát, jelikož ten syn je z Česka a přeci jen, když je to v tom světě, tak si myslíme, že se nás to netýká, ale jakmile je to něco u nás, hned na to mají všichni jiný názor a hned to řeší jinak. Takže jsem to tady dal z tohohle důvodu. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like. Nezapomeňte mi hodit follow na osobní profil na Instagramu a dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. Dodržujte to, co máte. Noste roušky. S nikým se nestýkejte, pokud to není nezbytně nutné. A hlavně se zbytečně nestresujte. Já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.